zase Mitsubishi. Někoho možná překvapivé vítězství na letošní Termika Rally Lužické hory. Jak se ti jelo? No tak hlavně pro mě to je obrovský překvapení. Těšili jsme se, kdyby jsme byli třeba do 6. místa, že by to bylo nádherný. Povedlo se to nad očekávání. Jelo se nádherně, auto bylo perfektně připravené. Tím děkuji celému týmu Rám Activity Smádek s mechanikem Alexem, který nádherně připravil auto. No, vyhrát rally našeho generálního sponzora je úplně perfektní, že jo? To si nemůžeme přát nic jiného. Termice za tento start děkujem a uvidíme příště, no. Snad se nás pustila smůla Zvišková, když jsme zvolili blbě gumy a snad to teď bude jenom lepší. A jak se ti líbí místní trať? Jel tady i loni, ale letos se ta trať ještě trošku změnila, je asi ještě náročnější. No, mně se trať líbila, ta šotelna byla nádherná, když někdy třeba víc rozbitá, ale prostě ten lesní úsek je pro mě úplně božský. Člověk by si možná myslel, že díky tomu, že tady v odsaď mám všechny partnery, tak že je to domácí rally, ale na Vložkách jsem byl po roce, takže o to jsem spokojenější s rozpisem, kde jsme malinko zapracovali na rychlejch místech a kde to, myslím si, že docela dobře sedělo, tak to jsem rád.